Páni a dámy, vítáme vás zase opětovně z našeho krásného serveru, nevím, kdo tady dal. Joha, to je Láva. Dneska to bude odstavění spawnu a mácový pomůžu taky. Jdu nakrmit krávy a neberu si vít, no, okej. Okay. Krávy nakrmeny, já jdu za tebou. Vítám vás na streamu, samozřejmě tohle to, co vidíte, tak je částečně ze streamu a je mimo stream. Moc krát vám děkuji za zpětnou vazbu, pokud píšete komentáře. Vítám vás na Twitchi a na YouTube. To jsem si nemohl odpustit. Se mnou je tady Macek, tak jdu Mackovi pomoct nejdřív postavit domeček. Tak já ti donesu... No, to jsou potřeba. Já ti donesu dřevo a ty mi řekli, že ho nepotřebuješ. Co? Tohle je moc tma. Je mi nespávám, paní námi. Už tam dostanu. Já spím a Macek nespí, jak je to možné? Ah, už je ráno. Jdeme na dubový dřevo pro Macka. A já těžím jako dřevorubec. A Macek tam staví. Všechno je hravý. Máca ze mě udělal dřevorubce, tyjo. Co s tebou jinýho? No, já nevím. Poslat mě pro chleba nechceš, ježiš medvěd, ty vole. Do prdele! Ale Michale, samozřejmě je to ve třech. Můžu ho zabít? No, mohl bys, no. Ale já přemýšlím, jak to... Hele, tady je ovce. Ještě to je málo. Pojď už zdechni. Já nemám ani spacák jako jo. No to máš blbý ale. No to máš blbý, tady je s náma teďka momentálně. Dobrý, medvěd je pryč. Jo. Super, pecka. Mám. 35. Konečně grizzly odešel. Utíkej. No jo. Udělej si dřevěné věci a zabij ho. Já mám rád zvířata. Můžu ho zabít, ale to by se neslušilo, že jo. Když bych ho zabil, tak budu šestkrát ještě mrtvej. Tak jo, já běžím na spawn. Já to ještě potřebuji sekírku, abych ti dokácal. Snad to není ten Darkwood. Tohle by neměl být. Je. Ach jo. To nevadí. Nic se bude hodit taky. Jsem nečekal, že ho potkám. 45, kde je další? Jo, nemáš. Nemám si hrát s medvědama, já vím. Ale já je mám rád plyšový. 50, 50, 80, 90, 100. Před pikovou, za pikovou. Nikdo nesmí stát, už jdu. Nebo tak, no, přesně. Jo, jinak v komunitě je nové hlasování a děkuji, že se tam projevíte a napíšete tam i komentář. By bylo super. Tak. Láco, musím se k tobě nějak dostat, počkat. Daleko. Takovou dobu jsem šel k němu a teďka takovou dobu musím jít zpátky. Ještě bych ti mohl pokácet, ty, kde je nějaký dub? No, co pak to je? Lama a obchodník. Kde je ten obchodník skrytej? Upak. Ještě nějaké dub? Tyba tady je to samé březe. Prkeny ohrady. Jak na server přibyly batušky, už nějakou dobu je tady používáme.
jsem se nezmiňoval. Já mám stack, skoro dva stacky na dubu. Do prčic, zombíci. Tak, ještě jednou vyspat. Ne. No tak, co děláš? Tak jo, ležím, jo? Já už taky, ale. No, ale mě to nejde. Čekám na tebe. No, prej je tady monstrum, tak já jdu si lehnout někam jinam. Ach jo. Dobrý. A jdu za tebou. Takže stromová pevnost. Půj. Tak, nesu ti i nějaký saplingy, kdyby ti to náhodou nestačilo. Co? Celé jich asi. To ale zabere víc, no nevadí, mám 400 taky. Tak jo, jdem dělat mostek. A kam to přesně chceš? Tam k tomu, nebo tamhle, jak je zahrada? Já bych asi chtěla asi přes tu zahradu, ne? Dobře, ale to musíme malinko rozšířit, takže dej ještě tak dva bloky doprava, nebo tři spíš, ať se tam vejdu. No jasně, tak. A to mi říkáš, že teďka? Tak já jdu pokácet nějaký smrky. A Ela, hop, mrtvola. OK. Tak. Tohle bude stačit, když budeme něco dobrýho svačit. Jo, páni a dámy. Tak, už budu mít stack. Dobrá, stack a půl, no. Jo, da. 16 saplingů se mi pak bude hodit. To se jde. Běžím za tebou. 20 minut. Máš můj spacák. Nemám. Máš ho v inventáři. Proč mi spacák? Ty čorko. No. Dobrý. Já jsem si říkala, koho to je. Koho by to asi bylo. No, tady za to máš normálně obilý. Vem si ho. Tak. Kdy byly ty fence v čerpnice? Mělo mi takhle. OK, tak. Jo. Tak, 21, udělal jsem to ze smrku. To by mohlo stačit. Až na... Takhle bychom to mohli udělat, koukej. Už to chceš mít takhle nějaké jakoby široký. Je na to. Pak si to ještě zvednu. Dá jenom na jednu stranu, takže jako... Hoď, nechci tam torčku, ale chci sem, tak... Dobrá. Udělám nějaký. Teď mi to dá. 24. Maličko. Maličko předěláme. No. OK, máš krásný mostek. Opak dozdobit ze spoda, to bude docela pro tebe gádr. Ne, ty budeš chodit přes zahradu? To je takový divný. No, já to udělám cestičku. A jo, to nějak to předěláme. OK. No, tak malinko doprava by šlo. Že nemám jídlo, nemám. Mám. Ale mám plný, mám plné prázdné inventář, co s tím mám dělat? Jo, já jsem málem přizabila. Taky dobrý. Proč to děláš? Jsem si neuvědomila,
Jo. Že padám do díry. To je, od kdy jsou tady nějaké díry, prosím tě. Tady jsem žádnou ještě nepotkal. No, pěkný záber, Andy. Jo. Ono by to šlo, jo. OK. Pak malinko rozšířit. Tu zahradu, když na to nebude skákat, tak to je v pohodě. Ach jo. Co tam děláš? No nic, padnul jsem. Tak další úmrtní list. Ještě to předěláme asi, ještě to předěláme. A co chceš předělat? Tam musím portnout, počkej, já se portnu na svůj, nevej, to, dead. Tyjo, to jsem nečekal, hlavně že ti říkám. Kde seš? Je, to je špatný. No. Prčic. Tyhle, teď se nenajdu, že jo? Obchodníci, já se portnu zpátky. Tenhle ten dead point je potom medvědovi, že jo? No já musím prostě za tebou. Kde to je? Já se ztratil, jak je to možný? Tohle jsem nečekal, hlavně že ti říkám drž shift, abys nespadla, no a najednou boom, tyjo. Takže skáču potom, tyjo. Kde jsem tady? Tady jsem umřel, okej. Tu. Dej mi to, hodnej. A ono je to dobrý. Vypadá dobře ze spoda, pojď se podívat, skoč si za mnou, prosím tě. Co vypadá dobře? No. Ale kousek to posuneme, aby to nebylo v ty zahrádce. Jasně, tak tu obejdem, že jo? No, uděláme to ještě kousek dál, jako problém či ten most, necháme ho, ale... To uběhneme dokola. Dobrý. Pohodě, nic se neděje. Akorát bych rád našel na mapě ten svůj dead point, nebo to tady bude pak za to. A, tady jsem. Musím popojit, abych to tam viděl. Tak. Takže. Zase přeplavat vodu, páni a dámy. Teď jsem fakt nečekal, že normálně takové zrakvím. Jo, i maser se utne. Chceš to dělat doprava nebo doleva? Sám jako, jak to dělám. Jo, okej. Okay. Takže tady to může být zadělaný. Masere, už nespadneš, že ne? Bach na ty smahelíky teda. Jo, dejte si pozor na to, no. Ať máte problém s botem. Boti si dělají, co chtějí. No, boti to trestají krutě. To za prvý a za druhý a budete, nebudete moc psát 30 sekund. Mám plenky. To je, teďka ještě spadnout a je to hotový, ne? Na to udělat na 3 nebo na 2 to stačí? Nebo na 1? Asi na 3, tak aby se nespadlo dolů. Asi jo, no. Malinko rozšířit, ne? Michale, snažím se, tady Máca ti může i říci, že se snažím updatenout verzi, co jsme hráli všichni spolu. Až na to, že to bude už jenom na Javě.
protože tam je pak problém s tím updatem a jiné věci. A budou tam nějaké novinky ohledně nějaký vizuály, lavice a takové ty věci. Ale nevím, kdy se k tomu pořádně dostanu. Ježišmarja. A jestli jsi přečet název, tak se tak hloupě prostě nepíše. Tak. Tak hledám se kýru a mám tady tu dřevěnou. Takže... Budete to takhle vyhovovat? Sem. Že co tam kempíš? Máca nepadá. Máca jenom spí a už jdu ležet. No. Když jsme jenom dva, Máca ti může říct samozřejmě my tři. To znamená, že i když tady jeden z nás třeba není, tak hraje buď jeden z nás, jo, nebo hrajeme všichni a to neznamená, že se někdo bude moc napojit, jo? To je série celkově u nás všech. Po třech. Po třech. Tak, děkuji za pochopení. Já už jsem zase hladný. To se povedlo. Bych řekl, že to bude skoro dobrý, no. Co ty na to? Ještě mě zbyly dvě ty penky. Jo, tady. Já budu se stejně jako udělat, takže to je jedno. Jo, a to je jak magnet, jako. Já se podívám, kde seš a ty. Nebo na mě zachránil, já se jdu podívat, kde jsi, no, tak ty a spadnu tam taky. Tak jo. Tam nebyla. Kdyby tam nebyla voda, tak co tam bude? Já nevím, co bych dělala. No. Zase je mrtvá. Ej, karambos. Tohle není normální, ty. To je přitažlivost zemská. Jo, ale... Počkej, já musím si vzít hrob. No, bys měla, no. Je dobrý, že jsem to sem přidal, že to funguje. Tak. Jaký stěny budeš chtít? Dubový? Nebo smrkový? Nebo březový? Haló? Haló? Odpovíš mi? Nevím, počkej, já jsem ještě chtěla uložit. Dobrý, tak já je vyzkouším z dubu, jo? Tak tady zkusím udělat nějaké okna a takové ty věci. Ať už je nějaký progres taky vidět. Tak, a koukej, masér skáče, jo? Jedem. Si vlastně pak můžeš udělat další patro, já chtěl říct další žebro. Další patro? Jo. Ošo Maria. Nebo chceš udělat teďka jakoby strop, když už jsem tady nahoře, co? Nevím. Nevíš? Jak nevíš? Pík. Dobrá, já to udělám ze smrku. To pak rozhodni. Potom do úprav. Ještě budu muset chvilku rozmýšlet, jo. Ok, je došel dub. Jako někde asi v bedně by měl být, ale nejsem si jistý. No nádhera. Můžeš skoro bydle. S někým i. Okno. Super. Ráno. Já se budu dívat a ty teďka stav.
co taky něco mají diváci. Ještě tady je to takhle malinko poupravit. Torčky? Ne. Paráda. Můžeme se jít vyspat hlavně, mi zase nevím, jestli ten pacák. Jo, šležím. To snad není pravda, já jdu pokládat, že říká, koukej, co se mi stane. No, co se ti stalo? Já jsem položil místo žebříku fence. Dobrej, no. Já vím. Macek rozbíjí normálně to, co já poctivě vykraftím. No. Takže hop. Mám ještě smrk. Jo. Mám. A pískomu máme kousek odsud, takže jako... No jo, tak písek neřeším, že jo. Proč ne? Jokke! Zase na zemi. Co tam dělám? Padám dolů, ne? Potřebuji jednu patro. Ježiš, to je tak vysoko. Se mi žvanec, už nemám chleba, jsem ti dal chleba. No jsi mu nemusel dávat. No a tak proč ho snědla teďka? Nemám mrkev ještě. To bylo maso, co jsem jedla. Dobrý, pojď. Pojď, já ti ho dám ten chleba. Ne, ne, ne. Já mám spacák tady. Tak. Super. Kuku, dej mi něco, kuku. Thank you. Blbneš? Ne, já jsem chtěl skočit do vody a málem mi to vyšlo, že jo. Vypadá dobře. Mohlo stačit, ne? Rozhodně. Dobrý, ne? Kde je to? Vidím tohle. A lopatičku. Tak. Poslední mrkev. A hledám to dříví, kam voda? No, to dříví je ve spodnější patře nejspíš, ne? Nebo jaký dřevo? Ne, tam bude prázdný. No, jako myslíš ten smrk? Ten se položil. Bříza. Teďka Bříza? Ta už je vypotřebovaná, ne? Tam byly ještě, byl tam stát.
No tak to musí být tady někde, v tomhle spodním patře, ne? No tady je. Kde? První patro, jak vylezeš. V té zemi. Já jdu na to dřevo. A tak to nevadí. Ne. No, vadí, nevadí, tak spawn uděláme příště. Mě tam chceš zavřít do střechy? Já se tam nevejdu, jsem moc velký, jo. Tak ještě trošku a budu mít dva staky písku. A máca dostaví asi možná i tu střechu. Ej, to je krutý. Je, kdyby to byla... No. Na kuří nožce. Se to nestratí. Hele, jdu ležet, jo? No super. Tak jo. Tohle by bylo z videa a ze streamu dneska vážení všechno. Moc krát vám děkuju. Těšte se samozřejmě i na nějaký videa a nezapomeňte hlasovat v anketě. Kolik byste chtěli přímo čas na stříhaný videa. Takže papa, to se s váma loučíme, Mace, která bude ještě tamhle nahoře stavět, že jo? Dodělá střechu. Jo, jo. A to je všechno. Kales.